opět zopakovali to, co děláme každý rok. Totiž naší charitativní akci Rozsvěťte s námi Prahu. Možná, že právě vy jste společně s Rádiem City rozsvěceli už po páté Prahu. My vám za to strašně moc děkujeme, ale důležitá věc, my pokračujeme dál, to znamená, že dnešním večerem úplně nekončíme, nicméně bychom rádi oznámili částku, která je aktuálně teď nazbíraná díky tomu, že máte obrovský srdce a že jste nám pomohli. A předáme samozřejmě takový symbolický šek ředitelce organizace, se kterou letos spolupracujeme. Je to organizace ROSA, která pomáhá ženám obětem domácího násilí a jejich dětem. Je to věc, která je možná trošku tabu, ale velmi aktuální a možná až tragicky aktuální v některých případech. Je to tak, moc se o tom nemluví, moc se o tom neví, nicméně existuje to. A vy jste nám pomohli nazbírat neuvěřitelnou částku, kterou za malý okamžik předáme společně. Náš projekt Rozsvěťte s námi Prahu, který letos pořádáme už po páté, opět podpořila celá řada známých osobností. Mezi nimi i náš dnešní milý host, paní Mirka Čejková. Poprosíme, jestli by mohla přijít za námi na pódium. Ano, přivítáme Mirku Čejkovou. Už jde za námi, dobrý večer. Proderte se za námi, dobrý večer, Mirko. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak Mirko, my jsme velmi rádi, že jste se připojila k nám, k takovému projektu. Kdybyste k tomu chtěla říct jednu, dvě věty, co vás tomu vedlo, že jste zaštítila náš projekt Rozsvěťte s námi Prahu? No já si myslím, že všechny dobrý projekty vznikají lidem. Združení ROSA, aby přišla sem k nám na pódium. Ano, je to vedoucí azylového domu pro oběti domácího násilí, paní Zdena Prokopová. Dobrý večer. Dobrý večer. Tahle nenápadná dáma. Dobrý večer. Hunglovo. Ještě náhodou. Pod stromečkem, nebo... Je to jasné, protože to k tomu patří. Ano. Letos nebudeme potřebovat žádné dětské ruky. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, que una mierda. Espera, que se va a ir olvidando. Va, es un nuevo musical. Joder, macho. A ver si vamos así un poco de lado. Con la orquesta y todo, tío. Va del ritmo de orquesta. Cuando toca la trompeta. Sois observadores, ¿eh? ¡Hostia! ¿Quién decía que no tenía nunca esto? Parece una discoteca, tío. Mira, mira, mira. Joder, macho, tío. No sé, van haciendo juegos de luces. Bueno, la orquesta no se entiende ni más. Que va por sonido, si tú gritas... Las trompetas se entienden. Y se lo ve, que él se copió de mí, ¿eh? Y dice la propia, hay dos personas que o tienen la misma novia, y voy a coger yo, y me dice, ¿tú y estos sois gemelos? No, no voy a, tú. Y hostia puta, ¿eh? Tak
už nám konečně svítí a jsme odstartovali letošní Vánoce, přátelé, takže teď ten čas nastal. Děkujeme, pane primátore, přejeme vám krásné pohodové Vánoce samozřejmě a těšíme se zase za rok. Já přijím všem krásné, pohodové, jiné Vánoce a věřím, že skutečně budeme za rok. Hezký večer. Děkujeme. Naschledanou. No a teď už dámy a pánové, aby program nestagnoval, pojďme si nechat zahrát a zaspívat. Ano, čeká nás Figarova svatba, čeká nás Lovebirds, Sýtla Válkovou, kterou určitě všichni dobře znáte, je to modelka, je to bývalá Miss. A dorazím sem také s jedním speciálním hostem, je to takový předvánoční dárek pro vás, pro všechny, kteří jste na Staroměstské náměstí přišli. Ano, dámy a pánové, dnes s Bohemian Symphony Orchestra Prague vystoupí i Dan McAfee ze známé až legendární kapely Nazareth. Takže i to vás dneska čeká za několik málo minut, pokud tu vydržíte a pokud tu zůstanete s námi. Samozřejmě budeme rádi, když tu zůstanete co nejdéle a vychutnáte si takové ty první okamžiky letošních krásných českokrálovských vánočních trhů na Staroměstském náměstí. Vážení přátelé, neušlapte se nám, jako se to občas stává. My se ještě úplně nebudeme loučit, protože se tu ještě jednou objevíme na pódiu. Nicméně rádi bychom si přihřáli políčičku, taky tu svojí. Samozřejmě to znamená tu naši rádiovou. Budeme rádi, když se společně uslyšíme v pondělí mezi 6. a 9. na Radio City. Veškeré informace na www.radiocity.cz a nebo na Facebooku facebook.com/city937. Na veškerý informace o programu vánočních trhů.